Plaváček, tak se jmenuje příměstský letní tábor, který pořádá Vsetínský dům dětí a mládeže Alcedo. Určený je jak pro úplné začátečníky, tak si zde pod odborným vedením trenérů a cvičitelů na své přijdou i výkonnostní plavci. Ti nejlepší, to vidíte tady uprostřed, to znamená, to už je normální plavecký trénink. V podstatě jsou to nejlepší plavci, kteří nás reprezentují i jak si už kraji a v republice. No a ty menší, to je druhá, to je dvojka. To jsou vlastně něco jako přípravka, tam zase si stahujeme děcka, který už by eventuálně mohli od příštího roku plavat se mnou, to znamená, aby to k něčemu jaksi vedlo. Ti nejmenší používají různé nadnášecí pomůcky a učí se úplné základy plavání. Ty nejmenší děti se učí základy vlastně prsou, znaka, postupné prvkové plavání, odbourávání strachu z vody. Plavecký tábor ovšem v tomto případě není jen o plavání. Pro 40 plaváčků je připraven i další zajímavý program. Samozřejmě děti na plaveckém táboře jenom neplavou, plavou vždycky hodinu dopoledne, hodinu odpoledne. A jinak samozřejmě program je připraven i mimo bazén, mají v tom týdnu zařazený i jeden výlet celodenní, takže není to jenom o plavání. Máte tu i nějaké neplavce, měli jste tu? No, vyložený neplavce už nemáme žádný, protože jsme i ty, co to neuměli, když vidí ty ostatní, jo, tak se snaží a plavou. A pokud jsou to neplavci, tak mají to, co mají tam ty záchranné vesty. A plavou s těmi záchrannými vestami, takže oni se opravdu základní věci, jako je krául, prsa a znak, se učí.